Stará trafostanice ustoupí stavbě Janáčkova kulturního centra. Po letech jednání se město domluvilo s hotelem Internacional na směně. Dlouhodobě město Brno jedná s hotelem Internacional o možném nabití trafostanice, která bezprostředně přiléhá hotelu Internacional a která by měla být v těsném sousedství Janáčkova kulturního centra. Tato jednání vyústila nyní v to, že jsme schválili záměr směny. Mělo by dojít ke směně tady té zmíněné trafostanice za jinou nemovitost ve vlastnictví města Brna s předpokládaným doplatkem a následně dojde k demolici té trafostanice tak, aby mohl před Janáčkovým kulturním centrem vzniknout skutečně reprezentativní prostor. Za pozemek s trafostanicí získá vlastník pozemek s budovou Starobrněnská 20. Jde o dům s pronajímanými obchodními a kancelářskými prostory. Pokud ke směně dojde, práva a povinnosti z aktuálních smluv přejdou na nového vlastníka. Koronavirus řádně zamíchal s různými projekty. Stavba Janáčkova kulturního centra nepatří k těm položkám, které by se musely díky výpadku příjmů škrtat. Myslím si, že to je jedna z mála pozitivních zpráv posledních dnů. Opakovaně nám bylo přislíbeno ze strany pana ministra, že ta částka 600 milionů korun je skutečně určena právě na Janáčkovo kulturní centrum a ani současný negativní ekonomický vývoj na to nebude mít dopad. Ve spojitosti s touto stavbou se už mluvilo o několika termínech zahájení. Já už bych právě velmi nerada říkala konkrétní čas, protože ten harmonogram se nám bohužel stále posunuje. Mohu pouze zopakovat, že v tuto chvíli máme pravomocné stavební povolení. Připravuje se dokumentace pro samotné provedení stavby, takže prostě ty kroky jsou činěny, jak nejrychleji to jde a já pevně věřím, že kopneme ještě v tomto volebním období. Janáčkovo kulturní centrum vyroste na rohu Besední a Veselé. Půjde o moderní sál s dokonalou akustikou, který bude sloužit především Filharmonii Brno. Jeho kapacita bude 1100 až 1200 diváků. Projekt má platné stavební povolení. Se zahájením stavby město počítá do 2 let. Náměstí, které před centrem vznikne, ponese jméno prvního rektora JAMU Ludvíka Kundery. Honza Sadílek a Marie Kadlecová, Televize Spolu.